Mezistátní vlak Eurocity číslo 135 Varšava Express jmenuje X2 společnosti České dráhy ve směru Pardubice na nádraží, Čelenka, Olomouc na nádraží, váš televizi řečí, Antonov, pravidelný odraz 9 hodin, 2 minuty, odrobu od 5. nástupiště, severní část, upozornění na cestující, že v odsevku pozostavit se vysokým Antonov, budou z provozních důvodů, co právě na autobusy. Prosím, pokončete nástup, vrátit připravení odjezdu. Ladies and gentlemen, on the North Section, the platform 5, visible with the International New York City train number